Skautský oddíl z Mikulčic je velmi známý a sdružuje děti z Mikulčic, Lužic a Prušánek. Tradičně také pro tyto obce pořádá maškarní karneval pro děti. O program dětí se starají mladí lidé v kostýmech ve stylu kreslené pohádky 101 dalmatinů. Skautské středisko Mikulčice nám v rychlosti představila Pavla Gožďálová. Je to celosvětová organizace, tady už působíme strašně dlouho. Staráme se o přírodu, o znalosti, celkově znalosti dětí, šifry a takto. Kolik zhruba máte členů? Teď 150. Tady na tomto karnevale kolik členů jako přišlo nebo pomáhalo vlastně tady s tou přípravou? Teď je tady momentálně zhruba 20 členů, každý má nějaký úkol. Kdo vám tady s tou organizací pomáhal? Pomáhají nám starší skauti a obec, aby nám propůjčila Sokolovnu, ať to máme kde udělat. Je tady ta akce, ten karneval pro děti tradiční už tady v Lužici? Je to tradiční. Každý rok to děláme. Kromě koronaviru to nebylo, jinak to máme tady každý rok. A vy jste zmínila, že to děláte ve třech obcích kolem, tak je, v kterých obcích vlastně tady ten karneval pořádá? Všude, kde působí skaut Mikulčice, takže v Mikulčicích, Lužicích a Prušánkách. Děti z Lužic máte hodně ve skautu? Máme jich celkem dost, kolik, tak to vám teďkom přesně neřeknu, ale zhruba kolem 30-40 to by mohlo být. Moderátorem celého odpoledne pro děti byl Martin Maršálek z Lužic. Členové skautu Mikulčice se rozdělili na několik stanovišť a my jsme si jednotlivá stanoviště oběhli, abychom viděli, jaké hry, úkoly a dobroty pro děti skauti připravili. Zdenku, vy tady máte samé dobroty, to jste pro děti, co jste nachystali pro děti jako za dobroty? Tak máme tady nějaké domácí mídla, jak sladké, tak slané, nějaké buchty, mafiny, chlebíčky, jednohubky a takto. To jste pekl sám? Ne, pekli to tady všichni vedoucí ze skautu. A že tam těch dobrot bylo? Další členové skautu museli zapojit své umělecké nadání a měli na starosti další stanoviště. Alžbětko, co tady na tom stanovišti máte na starosti a co vlastně dětem malujete? Tak malujeme jim to, co se jakože přijou, co se jim hodí ke kostýmu a tak různě, většinou nějaké princezny, motýlky. Kde jste se to naučili, tady tu dovednost? Já chodím jako do Zušky a hodně se jakože zaobírám jakože výtvarkou. Tak. Kolik vás tady dneska je na tom stanovišti? To jsme tady dvě, já a kamarádka, obě se zajímáme o výtvarku. A jdeme dále. Děvčata malují a chlapci, ti se starají o soutěže v hodu. Tak na tomhle stanovišti tady máte strašně staré kruhy a ty musíte hodit buď na hlavu, anebo ocas tady tohoto krásného delfína. A za to dostanete... Teď tady nemáme bohužel ty lízátka, ale tam dostanete lízátko, když tak, jestli to zvládnete. Oh. Výborně. Sašo, já vám děkuju za tady toto interview. Prosím, je to vaše. Vám taky nabídnu, jestli chcete. Prosím. Já děkuju. Tady alespoň vidíte, jak jsou členové skautu Mikulčice akční a nebojí se ani moderátorství. A přesouváme se na parket, kde je stále plno a dětem přetancovávají hned 4 ze 101 dalmatinů. My se teďka snažíme zabavit všechny děti tancem, většinou je to taky improvizační tanec, ale společně se doprovázíme a máme různé nápady a děti to baví. Nejlepší je skákání. A vy jste vlastně říkala, že to je taková rozcvička taneční. A co jste pro děti nachystala dále? Máme potom tady různé postranní hry, při kterých se zapojují i rodiče. A většinou je to takový improvizační tanec, kdy děti jenom tancují, no, na různé písničky. A třeba i nějaké balónky nebo něco budou mít? Určitě, máme tady židličkovanou hru, balón s balónkama nebo přetahovanou. Máme tady spoustu postranních her, kde můžou buď házet obručemi nebo chytat rybičky, takže je tady spoustu her, které si děti můžou zahrát. Jak jsou ty vaše programy oblíbené? Jsou velice oblíbené, rodiče k nám chodí čím dál více a více i s dětmi. Máme to vlastně 3x ročně v Mikulčicích, v Lužicích a v Prušánkách. A je to čím dál oblíbenější, jak už jsem říkala. Takže děti jsou nadšené, když tady můžou. Mají tady spoustu tomboly, atrakcí a takových věcí, takže... Dalo by se říct, že vlastně vy mladí, co tady teďkom to máte na starosti, že jste dobrá parta, že vám to sedí spolu. Ano, ano, my jsme úžasná, my jsme jak druhá rodina, je to takové, že se pak vídáme pravidelně. Děláme mašince moc.
Uspořádat takovýto program by se neobešlo bez pomoci a hlavně by se takováto akce neobešla bez návštěvnosti. Chceme poděkovat všem rodičům, co sem přišli, taky všem organizátorům, co nám tady s tím pomáhají, že to není jenom na nás, a samozřejmě dětem, co se tady zabaví. Thank you.